V této části videa si ukážeme, jak se šije neviditelná varianta kalhotek. Máme zase několik možností, jak to vypracovávat. Tak tady v té variantě jsou vlastně kalhotky prošité pouze po tom klínku a ten střižní okraj je ponechaný takto bez začištění. A v další variantě je možnost při té u těch neviditelných kalhotek, že ten klínek je celý začištěn. Takže se podíváme, jak na to. Tak kalhotky zase máme vypracované tak, že máme odšitý klínek, je vnořen, tady ten je takhle dvoudílný, takže je i z roubové strany začištěný. A teď, protože my jsme si ty jednotlivé díly stříhali i včetně švových přídavků, tak tady kolem toho klínku, nebo ten klínek, si budeme odšívat za 1 cm od toho střižního okraje. Budeme používat opět nějaký rovnostech, který je elastický, takže třeba 3kroký rovnostech. Tak to máme klínek a nyní si sešijeme boční šéf. Tak u tenkých materiálů je problém, že ten stroj tu látku vlastně zastrkává pod ty zoubky toho spodního podavače, takže je někdy hodně obtížné šít vlastně od začátku, od toho okraje. Takže je dobré začít kousek někde dál a potom si to otočit a došít ten zbytek zase někde od středu. Tak, protože nebudeme lemovat ten pásek, tak si sešijeme i druhý boční šéf. Takže kalhotky teď vypadají takto a my si nyní odstřihneme všechny ty přídavky na švy, které jsme měli ponechané. Takže je opět potřeba stříhat hodně ostrými nůžkami a dělat dlouhé ty střihy, aby jsme si nevytvořili nějaké zoubky. Tak tady podél toho klínku, podél toho prošití je potřeba stříhat přibližně 1 mm od toho prošití, aby jsme si neprostříhli právě to šití. Takže takto máme odstřižený švový přídavek u jedné nohavičky. Pokud jsme si nechávali švový přídavek i v tom pásku, tak si ho tam taky sestřihneme.
Tak a stejně tak bychom si sestřihli i švový přídavek u té druhé nohavičky. Teď se podíváme, co s tím bočním švem. Samozřejmě, když tam necháme takhle ty švové přídavky, tak tam budou trčet. Takže je potřeba nějakým způsobem zapracovat. Máme opět dvě možnosti. Buď můžeme použít ten tříkroký cikcak nebo nějaký široký steh a budeme šít stejně, jako jsme šli doposovat, takže vlastně švové přídavky rozevřeme od sebe v rubu a v lícové straně si to tím širokým stehem prošijeme. Nicméně u těch neviditelných variant doporučuji použít dva paralelní stehy. To vypadá takto. To znamená, švové přídavky si z rubové strany rozevřeme a z lícové strany podél toho původního švu, podél toho bočního švu si vlastně proštepujeme ty švové přídavky. Tady u pásku i u nohavičky potom doporučuji udělat zámeček, aby se nám vlastně od sebe ty díly při oblékání neodtrhávaly. Takže švové přídavky máme od sebe takto oddělené. A opět u těch materiálů, které jsou hodně tenké a stroje vcucává, doporučuji začít někde kousat od okraje a pak se tam vrátit. Takže boční šif máme z obou stran vyštepovaný a teď ještě jak se šije ta uzávěrka. Na stroji si nastavíme klasický cikcák. Šířku stehu doporučuji přibližně 4,5 mm a délku toho stehu si stáhneme na minimum. Mně stroj umožňuje šití přímo na místě, případně stroj šije po 1 mm a na tu uzávěrku vám to vlastně bude stačit. Takže délka stehu je stažená na minimum a šířka toho stehu je přibližně 4,5 mm. Tak, takhle si odšijeme pár těch stehů a teď je vidět, že už tam máme vlastně odšitou tu uzávěrku. Stejným způsobem máme vypracovaný i klínek tady u té varianty, kde ten klínek je vnořený. Tady vám chci jenom ukázat tím, že vlastně tady nemáme žádný ten členící šéf mezi klínkem a předním dílem. Tak je potřeba, když si našíváme ten klínek, tak vlastně si nejprve třeba špendlíkem naznačit, kde ten klínek v rubu těch kalhotek začíná. A odtud budeme šít vlastně až k tomu členícímu švu, který je u zadního dílu. A potom je potřeba si stejnou vzdálenost vlastně nanést i na tu druhou stranu, aby to prošití bylo stejně dlouhé, aby to bylo symetrické. Takže to je taková drobnost. A teď se podíváme na to, jak se šijou kalhotky, které ten klínek mají ze všech stran začištěný a zároveň jsou neviditelné. Tady u té varianty jen ještě připomenu, jak máme střižené střihové dílce. Máme tu zadní díl, přední díl a dvakrát klínek. Klínek máme se švovými přídavky po celém obvodu. U předního i zadního dílu máme přídavky na švy pouze v bočním švu a v těch sesazovacích švech ve klínku. To znamená, že v té nohavičce máme určitě odstřižené švové přídavky, ideálně můžeme odstřihnout rovnou i z toho pásku. Takže položíme si před sebe klínek lícovou stranou nahoru, pokládáme přední díl, a přes přední díl klínek lícovou stranou dolů.
a jednoduše sešijeme. Šijeme tím tříkrokým rovnostehem. Opět si vystupňujeme švový přídavek, takže z té strany, kde máme rubovou stranu těch kalhotek nebo toho předního dílu, sestříháváme švový přídavek pouze toho klínku na vrchu. Potom si sestříhneme i švový přídavek toho předního dílu přibližně na polovinu. Tak, teď postupujeme ještě stejně, klínek si otevřeme, pokládáme zadní díl na klínek, tak aby jsme měli rubovou stranu k rubové straně. Tak, celé si to zarolujeme. A přes ten zadní díl si položíme i ten klínek, který se nám objevil po tom zarolování. A opět prošijeme. Tak opět si vystupňujeme švový přídavek i na druhé straně toho klínku. Tak a teď si všechny ty díly, které jsou uvnitř, to znamená přední i zadní díl, prostrčíme na jednu stranu. Takže to vypadá nějakým takovýmto způsobem. Tady na té straně, jedné z těch stran toho klínku, nemáme teda ani přední díl, ani zadní díl. Ty nám vyčuhují vlastně tady z té strany. A ty kalhotky stále máme otočené rubem. A budeme prošívat tady za švový přídavek, za ten 1 cm. Když si takto sáhneme, tak vlastně bychom měli cítit, kde nám začíná ten přední díl a kde nám začíná ten zadní díl. A v tom místě my přesně začneme šít. Pokud šijeme přesně, tak to bude za ten 1 cm. Takže si prošijeme a teď vlastně prošíváme jen ty klínky. Tady jeden klínek, druhý klínek a přední i zadní díly jsou vlastně schované, jsou zastračené úplně na druhou stranu. Takže prošijeme. Tak a tady doporučuji ten švový přídavek opět vystupňovat a je potřeba sestříhnout také ty rohy. Tak teď to samé uděláme i na druhé straně s tím, že teď vlastně už nemáme moc prostoru, kam zastrčit ten přední a zadní díl. Takže si je jakoby stáhneme takhle do té spodní části toho klínku. Opravdu všechny ty díly zastrkáme dovnitř, aby jsme si je neprošili. A tam, kam nám to stroj dovolí, kam nám to půjde, tak tam si opět ty klínky sešijeme.
Tak opět si sestřihneme ten roh. A tady alespoň částečně si vystupňujeme ten švový přídavek. Takže takhle vlastně jenom kousek. Tady ten přídavek nesestříháváme, protože ho budeme ještě potřebovat. A teď si to celé otočíme, takže taháme za ty přední a zadní díly a ono se nám to hezky otočí. Tak a tady už je vidět, jak se nám ty kalhotky vlastně tvarují. Máme zadní díl, klínek, přední díl. Ten klínek je vlastně ze všech stran začištěný. A zároveň se bude jednat o tu neviditelnou variantu. Teď jak tady s tím, kde máme ten otvor, tak tam je potřeba si to našpendlit nebo ideálně nastehovat. A budeme celý ten klínek prošívat. Takže takovýmto způsobem si to našpendlíme a budeme opět šít tím tříkrokým rovnostehem. Začneme v místě, kde se nám napojuje klínek na zadní díl nebo na přední díl a šijeme přibližně 2 až 3 mm od toho okraje. Takže takovýmto způsobem jsme si zpevnili a zároveň sploštili tu stranu toho klínku a zároveň jsme si zašili i ten otvor, který nám tady zůstával po tom přetočení. Takhle to vypadá z lícové strany, takhle z rubu a úplně stejným způsobem bychom si proštepovali i druhou stranu toho klínku a tím je to vlastně hotové.